Bylo to jednoho lednového rána, krátce před rozedněním. Zbývalo už jenom zopakovat úkol, vešel se do jedné věty. Prozkoumat nepřátelský prostor, který na mapě vypadá jako malý čtverec. Jenom jedna docela krátká věta. Rozkaz k docela všednímu cvičení průzkumníků. Začalo přesunem do týlu nepřítele. Cesta k určenému prostoru je dlouhá 38 kilometrů. Ovšem na mapě. Jak bude dlouhá ve skutečnosti, to záleží na veliteli. Byly už 4,5 hodiny na cestě. Těch 20 minut a 600 kalorií přišlo právě vhod. Zvláště, když mají před sebou hřeben s výškovým rozdílem 270 metrů. Blížil se soumrak, když konečně dorazili k prostoru, který mají prozkoumat. První teplé jídlo za celý den. Přijde vůbec k chuti? Jistě, vždyť je 15 pod nulou. Příští den je při průzkumu vyrušil hluk vrtulníku. Motor má malé obrátky. Vrtulník je tedy na zemi. Teď startuje. Dali se směrem, odkud přiletěl. Pátrač, který šel před skupinou, narazil na stezku se stopami vojenských bot. Velitel se ihned rozhodl. Vojenský vůz s anténním systémem. Takhle vypadá maketa naváděcího stanoviště řízených střel. Javor, zde Javor 1, jak mě slyšíte? Příjem? Nikdo neodpověděl. Jestli se jim nepodaří poslat zprávu, tak byla celá cesta zbytečná. Radiostanice je však v pořádku. Zkusili dát výkonnější anténu. Javor, zde Javor 1, jak mě slyšíte? Příjem? Javor 1, zde Javor, příjem. Javor, zpráva 01 28 64 26. Tyhle číslice říkají, co našli a kde.
Javor, zde Javor 1, příjem. Javor 1, cíl a jeho souřadnice souhlasí. Úkol jste splnili. Vaše další činnost? U nepřátelské jednotky se sešli se svým velitelem. Jejich celá cesta proběhla teď znovu. Na začátku byl rozkaz k docela obyčejnému cvičení průzkumníků. Jedna docela krátká věta.